Čus lidi, dneska vítám u dalšího videjka. Tam to byl taky malinko trapný, ale nevadí. Dneska se vrhneme, jak udělat králíka. Já jsem si to už něco udělal, no tak ale že teďka budeme dělat poklop na to. Tady si musíme naměřit. Mně to tam vyjde na 3 desky, jedna deska má 9 cm. Takže musíme, a potom aby jsme to ještě mohli takhle spojit. Každou stranu, no, takže si musíme uřezat nějakou desku, aby jsme to mohli spojit, takže jdeme řezat. Pálí to malinko. To musí pálit. Poctivo nepálí, to je náhodou, tu může navětšit. Teďka jdeme uřezat další desku. Dneska budeme furt jenom řezat a řezat a řezat. Budeme řezat a řezat. Jo. Prostě jako kdo umí, ten umí. Bat a mat. Prostě jako ne. No takže až budeme mít třetí desku, no tak to videjko pozastavíme, aby jsme to všechno dodělali, aby jsme ten název nebyl tak dlouhý. No tak troška už to pozastaví. No takže jsem musel vyměnit do prta naopak. Já to měním tak po třetí a jako mě už to fakt jebne. Je to malinko fail, jakože se nám to úplně takhle dotrbalo celá pilka, jako luxusní pláteček. Teďka jsem tam dal fakt nový, jako proti tomu starému, tento už je vyhodit. Je to šítka, tento je hodně lepší. Vždycky, když budete něco řezat, dejte si tam nový, je to úplně luxus. Takže teď jsem tam dal nový pláteček a uvidíme, jak to bude řezat. No. Takže já se budu s váma dneska loučit, protože to vůbec nestíháme, jako já nechápu proč. Teďka se nám to nějak dodrbalo, prostě toto pán, já nevím, co si mám udělat. Tady už taky neví, takže jako vůbec nevíme, no, takže asi budeme pokračovat až zítra. Takže se loučíme, takže zdarec.